Bůh vám všem moc samočehnej, vítá vás při pravidelném sledování. Živá vysílání každý den pastor svatá Vůverková. Chtěla bych se dneska s vámi sdílet z Božího slova. Aleluja, jako každý večer. A dnes to bude na téma přinášej ovoce do Božího království. Takže Bůh předpokládá, že budeme přinášet ovoce do jeho království. Takže o tom budeme dneska mluvit, aby jsme opravdu byli ty plodné stromy, které jsou zasazeny v tekoucí vodě, který přináší ovoce v pravý čas, jemuž listí neuvadá a vše, co podnikne, se mu zdaří, jak říká Žalm 1. kapitola. Takže přinášej ovoce do Božího království bude dneska dnešní téma, který mám se s vámi sdílet. Ze začátku se budu za vás modlit. Pro ty z vás, který mě sledujete poprvé, já jsem pastorem křesťanského společenství Oheň probuzení. Budu se s vámi sdílet z Božího slova a pak budeme chválit a uctívat našeho Pána. Budu taky se modlit za vás, za vaše potřeby, za vaše žádosti. A takže vítejte při pravidelném sledování živá vysílání každý den pastor svatá Vůverková. Jsem ráda, že sledujete tento pořad. Ti z vás, kteří sledují každý den, děkuji vám za vaši věrnost a podporu. Aleluja, Bůh je dobrý, že z Boží milosti můžeme slyšet jeho slovo a můžeme vnímat jeho přítomnost. Aleluja. A děkuji Bohu, že se můžeme spojit prostřednictvím médií, protože Bůh dal média. Bůh dal televizi, Bůh dal internet, Bůh dal notebooky, Bůh dal telefony pro to, aby se šířilo evangelium na této zemi. Protože prioritou Boží je získávat duše pro Boží království. Byla zaplacena ta nejvyšší vlastně oběť, kdy vlastně Ježíš Kristus se obětoval za hříchy lidstva, aby každá duše byla zachráněna a spasena. Ono už se to stalo. Ale že Bůh dává každému svobodnou vůli, proto se to ještě neprojevilo v některých životech lidí a navíc někteří ještě neslyšeli tuto dobrou zprávu. Vůbec neví, že je tady někdo, který je miluje. Převážná většina prostě má úplně zkreslenou představu, kdo je Bůh a chodí ho hledat vlastně do chrámu rukama udělanýma, to znamená do kostelu a do budov a myslí si, že tam přebývá Bůh, což vůbec nepřebývá. Bůh přebývá v lidských srdcích, ale no já kdysi přebýval ve svatostánku, který byl postaven a tam mohli jenom přijít kněží, kteří museli prostě projít očišťovacím obřadem. Protože Bůh nebude v nečistotě, ve špíně, protože Bůh je čistý a svatý, proto taky potřebuje čisté nádoby. To je další věc, o tom budu mluvit dneska taky, aby jsme zůstávali v čistotě a svatosti. A děkuji Bohu za to, že můžeme neustále se očisťovat, vyznávat svoje hříchy a udržet se v čistotě a svatosti. Dneska hodně mě chodil jeden verš, který Bůh mě dával na srdce, ještě se na to podívám, než se budeme modlit. Haleluja. A je to Matouš 6. kapitola, 33. verš. Matouš 6. kapitola, 33. verš. Většina z vás to znáte. Matouš 6. kapitola, 33. verš nám říká, hledejte především jeho království a spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Takže hledejte především jeho království a jeho spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Pokud dneska hledáš Boží království, pokud opravdu Boha dáváš na první místo před svou rodinou, před svými zájmy, před svými dětmi, pokud máš před svým zaměstnáním, prostě před třeba televizi, protože lidé sledují televizi, nebo sporty dělají, pokud opravdu dáváš Boha na první místo, tak to říká Boží slovo, především, hledejte především jeho království a spravedlnost. Všechno ostatní vám bude přidáno.
Jo? Všechno ostatní vám bude přidáno, to znamená, Bůh všechno ostatní dá. Když Boha dáš na první místo, budeš hledat jeho vůli, budeš mu sloužit, budeš dělat všechno, co on chce, budeš přinášet to ovoce do Božího království, ale no já, on ti všechno přidá. On to tady říká ve svým slově, takže tento verš mám celý den. Já jsem dneska byla s pánem hodně, já jsem byla v jeho přítomnosti, Bůh ke mně promlouval některé věci, co se týká prostě i situace takhle ve světě a na co se máme připravit a vlastně další věc, jak prostě bude použitá nevěsta Kristová, že jsou vybraní lidé, kteří opravdu žijí ten čistý svatý život, který se očišťují, protože Bůh nebude dávat prostě do špinavých nádob, to on nedělá, takže nejdřív se to musí vyčistit. Haleluja, ještě jsme v rámci čištění. Haleluja, amen. Takže v rámci čištění ještě dočišťuje prostě některé věci v našich životech. Já sama říkám, Bože, jestli je potřeba něco v mém životě ještě dočistit, tak to udělej, ať je to co nejdřív a ať si mě prostě můžeš použít tak, jak ty chceš. Haleluja. Takže aby jsme nesli to hojné ovoce, my potřebujeme být čistí a svatí. Jo? Protože aby jsme nesli větší a větší ovoce, tak Bůh nás čistí. Neplodné větve, protože on je vinný kmen a my jsme jeho ratolesti, on už dávno odstřihl tady období tohodle, té situace koronaviru a teď vlastně ty, kteří jsou, tak ty on čistí, aby jsme nesli hojné ovoce. Protože prioritou vlastně Boha je, aby jsme nesli to ovoce. Jo? Přinášej ovoce, to je Boží vůle, přinášet hojné ovoce do Božího království. Lidé dneska potřebují vidět Boha, jeho jednání. Kdybyste chodili za lidma a říkali prostě, jaký Bůh je a všechno, to je úžasný, ale oni to potřebují vidět. Protože království Boží se neprojevuje v řeči, ale v moci Ducha Svatého. Oni potřebují vidět moc Ducha Svatého. Jo? Já jsem dneska sledovala ty videa, kdy já jsem se modlívala za lidi, za uzdravení a někteří ani nechtěli, pak svolili, byli uzdraveni a pak chtěli Ježíše. Takže teď je čas, kdy je potřeba, aby opravdu církev vešla do moci Ducha Svatého, aby se projevoval mocně Duch Svatý. Aby lidé byli uzdraveni, aby lidé byli osvobozeni, když se s vámi setkají. Aby přišla taková Boží moc na ty lidi, aby byli uzdraveni, osvobozeni a pak půjdou za Ježíšem. Pak půjdou sami, pak nebudete muset jim kázat hodinu o Ježíši. Prostě budou vidět Boha samotného v nás a skrze nás. A to je to, co mě Bůh dneska tak ukazoval. A říkal, aby jsme kráčeli v moci Boží. Aby jsme kráčeli v moci Boží, je potřeba, aby jsme udrželi ty čisté, svaté životy, aby jsme si nedrželi vůbec nic, co by nám bránilo. Aby jsme prostě žili ten život, jo, který Bůh chce, aby jsme žili. Čistý, svatý život, bez poskvrny a vrásky. Haleluja. Takže to je to, co mě Bůh dává hodně na srdce teď. Čistý, svatý život a bude projeven skrze tvůj život. Haleluja. Je to možný, je, jenom záleží na tobě, jestli ty to chceš. Bůh jenom chce tvoje svolení, to je všechno. Protože není to mocí silou, jak říká Zachariáš 4. kapitola 6. verš, ne mocí, ne silou, ale mým duchem, pravý pán. To je duchem Boží. To neděláme my, to je Bůh. A když se mu vydáš a Bůh prostě tě začne čistit a vyčistí tě, moc Boží tak nastoupí. Haleluja, že prostě všichni budou padat pod Boží mocí a jenom zvedneš ruku, jak to vidíme u některých božích mužů nebo žen, zvednou ruku a prostě lidé padají pod Boží mocí. Tam už není potřeba říct, že Ježíš žije. Oni už to vidí a to je to, co mě Bůh říkal, že teď poslední časek se to bude dít. Velká Boží moc. Proto přijde velký probuzení, protože budou vidět Boha v akci. A to je to, proč vlastně Bůh nás ještě víc čistí.
Clearing. Teď mě pořád přichází. Vyčistit, potřebuje nás vyčistit. Aleluja, jak říkám si to samo a pořádně si vyčistit nás. Aby jsme byli čistí a svatí. A pak ta boží moc bude působit tak mocně, že prostě nebudeš muset říkat nic a lidi budou uzdraveni, osvobozeni. Proto ze začátku vlastně vás vedu k tomu, abyste činili pokání, aby vůbec nic nebránilo k tomu, aby Bůh jednal. A včera na mě padla taková boží moc. Já jsem nemohla dělat nic, to bylo jak deka. Ale taková boží sláva na mě se stoupila. A já jsem prosila prostě Ducha Svatého, aby mě pomohl, abych mohla pokračovat dál. Aleluja. A to my potřebujeme. Potřebujeme tu boží moc. Pak lidé mě psali, že Bůh se jich dotkl, že plakali, že se změnil jejich život, že vnímali pomazání, že vnímali občerstvení, boží moc na sobě. A to je ono. To my potřebujeme. Aleluja. Aby opravdu to nebe se stoupilo na zem a skrze nás, protože Bůh potřebuje ty nádoby, potřebuje to potrubí, proto nás čistí, proto nás dolaďuje, aby ta boží moc mohla jít mocně na vás. Ve jménu Ježíše Krista a na lidi, kteří jsou kolem vás. Protože Bůh se jich pak dotýká, ta boží moc se jich dotýká, nemusíte vůbec nic říkat. Stačí boží přítomnost na tom místě a všechno se mění. My jsme včera šli do města, rozdávali jsme pozvánky a ta sestra, co byla se mnou, říká, já nevím, jestli to budou brát, když je teďka koronavirus a oni budou mít strach. Já říkám, a proč by měli mít strach brát pozvánky? Když je to chce Bůh, když to chce Duch Svatý, tak si ty pozvánky vezmou. A tak jsme šli a dávali. Ona říká, máš pravdu, oni si to vzali. Bůh nám řekl 100 pozvánek, tak jsme udělali prostě 100 pozvánek. A vzali si konkrétní lidi, já říkám, vůbec se nedívej, jestli si to vzal nebo nevzal, to záleží na Bohu, Bůh ví, kdo to má mít, protože my na těch pozvánkách máme modlitbu spasení, to znamená, ty lidé byli spasení. Dokonce přišla skupinka mladých lidí a Duch Svatý mě říkal, dej to přímo té konkrétní dívce. Bylo jich tam 5 lidí, já jsem to dala konkrétní dívce, ona si sice usmála, ale všem tam přečetla, v té skupince přečetla modlitbu spasení 5 lidí, mladých. Haleluja. Amen. Takže všichni vlastně slyšeli modlitbu spasení. Takže takhle jsme chodili a konkrétně prostě jsme rozdávali ty modlitby spasení. Kdo chtěl, Bůh to věděl. A my, jak jsme to rozdali, tak jsme měli radost. A radovali jsme se, já jsem u toho i tancovala, zpívala. Říkám, Bože, mi je to líto, že ty lidé jsou tak smutní. Mně to bylo líto, že lidé byli smutní. Oni byli tak zaražení, tak smutní tady z té situace. Já říkám, Bože, já chci nějakým způsobem rozveselit. Tak jsem začala tancovat, začala se zpívat, někteří se začali smát. Já jsem z toho měla radost. Haleluja, protože tancoval Duch Boží. A on se jich dotýkal, aniž by vlastně v tu chvíli si to uvědomili. Haleluja. Takže zůstávejme. Mě už je vedro. Zůstávejme v tom ohni Ducha Svatého. Té moci Ducha Svatého, protože... Haleluja. Lidé potřebují tu moc Boží poznat. Pak přijde ta velká žeň, to je všechno zaslíbené, to přijde. To jsou vybrané nádoby, vytipovaní. Já jsem dneska slyšela pořadu Citrot, že jedna vlastně, ta žena, která má prorocké obdarování, byla jak v pekle, tak byla i v nebi. A co mě tam vlastně zaujalo, je, že Bůh má připravený zlatý sítě jenom pro konkrétní osoby, který jsou vybraný, který jsou protříbený, který jsou vybudovaný, který jsou vybraný Bohem, který prošli zkouškama a různýma věcma. A Bůh pro ně připravil zlaté sítě. Víte na co? Na získání duší. To není pro každýho. Ty se musíš nejdřív osvědčit. Amen, aleluja. Takže ty jsou připraveny, ty zlaté sítě. A Bůh si svůj lid připravoval. Vytipoval si ty nádoby. Vlastně zkoušel vás taky.
Já jsem taky prošla různýma věcma. Tavící pecí, zkoušky, protivenství, prostě úplně všechny možné věci, které jsem mohla projít se svým Bohem, aby se osvědčila. Abych se osvědčila. Amen, haleluja. Amen. A po 20 letech přišel čas změny. Haleluja. Amen. Já taky čekám, že Bůh si mě použije pro slávu svého jména. Haleluja. Já se za to modlím. Já se modlím a říkám, Bože, já chci žít ten čistý, svatý život. Bez tebe to nezvládnu. Prosím tě, pomož mi. Haleluja. Já bych byla přesně taková, jaká chci být. Soustředím se a modlím se na ovoce ducha. Aby přinášela ovoce ducha. Modlím se za to. Jo, vyhlašuju to, že láska, pokoj, radost, trpělivost, laskavost, haleluja, dobrota, sebeovládání, tichost, prostě ovoce ducha já produkuju, haleluja, na to teďka vlastně se soustředím. A to vyhlašuju, protože vím, že slovo má velkou moc. Haleluja, aby kráčela v moci Ducha Svatého. Haleluja, aby Duch Svatý měl prostor. Ještě než, já jsem nechtěla takhle mluvit, ale Duch Boží chtěl. Já ještě bych se pak chtěla s vámi sdílet, co jsem měla za sen. To mě teda hodně pozbudilo. Haleluja, že jsem lehce vyjela na motorce. Já normálně fyzicky nejezdím na motorce, ale ve snu jsem byla lehce na motorce, lehce, a šlo mě to dobře a rychle. A dostala se výklad, že vlastně jezdí pod mocí Ducha Svatého, že to jde rychle, že to jde lehce. Bez nějakých problémů. Amen, aleluja, chvála Pánu. Amen, na Boží slávu všechno. Protože já říkám, Bože, já žiju na Tvoji slávu. Na Tvoji slávu. Amen, aleluja. Otče, ve jménu Ježíš, já ti děkuju za dnešní večer, já ti děkuju za dnešní vysílání, já ti děkuju, Pane, za Tvoji přítomnost. A já tě prosím, Otče, ve jménu Ježíš, aby si nás očistil svou svatou krví. Každého, Pane, který sleduje, Pane, očisti nás, naši duši, ducha i tělo, naši mysl, naše myšlenky, naše ústa, naše uši, naši duši, našeho ducha, naše tělo, očisti svou svatou krví právě teď. Ať jsme hodní, Bože, přistupovat ve chval a uctívání Tobě, haleluja, do Tvé přítomnosti. Prosím Tě, Otče, v jménu Ježíš, aby krev Tvá svatá právě teď očistila každého, který sleduje, Pane. Dopustili se někdo hříchu, haleluja, vyhlašuj právě teď se mnou. Pane Ježíši, odpust mi každý můj hřích, teď řekni, který hřích děláš, očisti mě svou svatou krví, uzdrav moji duši, ducha i tělo. A krev Tvá svatá mě očistí od každého hříchu právě teď. Děkuji ti, že když vyznávám hříchy, že ty jsi věrný a spravedlivý a očistíš mě od každé nepravosti. Děkuji ti ve jménu Ježíš Kristus. Amen. A já tě prosím, Pane, za každého, který se pokořil, prosím tě, Pane, aby si ho očistil svou svatou krví. Prosím tě, uzdrav každého, Pane. Haleluja, očisti ho svou svatou krví. Použij si moje ústa, použij si moje mysl. Použij si celé mé tělo, Pane, jak ty chceš pro lidi, kteří sledují a budou sledovat. Vzácný Duchu Svatý, převezmi kontrolu nade mnou. Převezmi kontrolu nad tímto vysíláním. Převezmi kontrolu nad každým, který sleduje. Já ničím všechny ďáblovy skutky i tělesné skutky ve jménu Ježíš právě teď a vyhlašu, že dokonalá Boží vůle se děje ve jménu Ježíše Krista, jak na nebi, tak i na zemi. Já uvolňuji právě teď Boží uzdravující a osvobozující moc ve jménu Ježíše Krista. Já otvírám nebesa nad tímto vysíláním a modlím se, Otče, otevři nebesa právě teď. Ve jménu Ježíše Krista. Já tě prosím, Duchu Svatý, aby si převzal kontrolu, aby si tady vadil, Duchu Svatý, aby si to vedl, Duchu Svatý. Já se podávám tvýmu vedení, já ti poddávám i můj hlas, já ti podávám mé myšlenky, ale já se ti podávám, Duchu Svatý, tvému vedení a dělej si, co ty chceš a jak chceš.
Děkuji ti, že budeš dneska lidi uzdravovat, osvobozovat, dávat naději. Já se modlím, aby si dneska lidi uzdravil, aby si dneska lidi osvobodil, aby si je uzdravil ze závislosti, Bože. A ti děkuju, že všechno je možné. Haleluja, těm, který věří, že všechno je možné, který ti dají prostor. A já říkám, oheň Ducha Svatého na každou, který sleduje. Buďte plní Ducha Svatého, náplně Duchu Svatý. Fire! Fire! Oheň! Oheň! Oheň Ducha Svatého ve jménu Ježíše Krista. Oheň! Holy Ghost fire! Oheň Ducha Svatého, buďte plní Ducha Svatého, na to přijmej! Přijmi! Buďte plní právě teď a tvá sláva se stoupí, Pane. Právě teď, haleluja, děkuji ti za to, Pane. Moc Ducha Svatého. Haleluja, haleluja. Pokud jsi nepřijal Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele, udělej to teď, neodkládej to. Řekni, Pane Ježíši, já tě přijímám jako svého Pána Spasitele. Odpust mi všechny mé hříchy. Odpust mi, že jsem řešila proti tobě, ale já právě teď se všeho vzdávám, očistím je svou svatou krví, přijímám tě jako svou Pána Spasitele, přijď do mého života, přijď do mého srdce, uzdrav moji duši, ducha i tělo, naplň je svým svatým duchem a očistím je svou svatou krví. Děkuji ti, že to děláš právě teď, ve jménu Ježíše Krista se modlím. Amen. Pokud se modlil, tak právě teď ti gratuluju, protože se stál nebo stala Boží dítě, tak pak mě kontaktuj na ten mail, který já napíšu nad toto video. A další otázky, které máte, pište na tyto maily, buď na můj mail, anebo na mail křesťanského společenství Oheň probuzení. Já se na to dívám, na ty maily a odpovídám, haleluja, takže můžete napsat. Zatím to využívá málo kdo. Raději pište na ten mail, než na ten messenger. Jo? Haleluja, samozřejmě to nechám na vás. Ale napište, pokud něco potřebujete, ale i tak napiš na ten mail. Haleluja. Haleluja. Ježíše Pane. Amen. Tak, já jsem dostala teď slovo, ještě než budeme chválit a uctívat. Matouš, 6. kapitola, 22. verš. Světlem těla je oko. Je-li tedy tvé oko čisté, celé tvé tělo bude mít světlo. Co to znamená? Světlem těla je oko. Pokud ty se díváš tím správným pohledem, čistým pohledem, díváš se na čisté věci, haleluja, a je tvé oko čisté, zůstává čisté, tak tady Boží slovo říká, pak celé tvé tělo bude čisté. Amen. A taky co posloucháš? Pozor, co posloucháte? To má taky vliv. Co přemýšlíš, jaký myšlenky máš, to má taky vliv. Ale toto přímo je konkrétní slovo, haleluja, pro nás teď od Boha, světlem těla je oko. Matouš 6. kapitola, 22. verš, prosím vás, napište to někdo. Světlem těla je oko, je-li tvé oko čisté, celé tvé tělo bude mít světlo. A 23. verš, je-li však tvé oko špatné, celé tvé tělo bude ve tmě. Jestliže i světlo v tobě je temné. Takže tady je jestliže i světlo v tobě. My máme to světlo v sobě. My jsme děti světla. Kdo je to světlo? No Ježíš je to světlo. A tady říká Boží slovo. Jestliže i světlo v tobě je temné. Jak velká bude potom tma? My máme světlo, protože v nás žije Ježíš. Jo, to je pravda. V tobě žije Ježíš, my jsme děti světla. On je světlo světa. On žije v nás. On má v nás chrám. Přijali jsme ho jako svého Pána Spasitele. On žije v nás. On je to světlo. Amen. Ale pokud ty se díváš špatným vlastně tím pohledem, tak pak to má vliv na celé tvé tělo.
Proto pozor, na co se díváš, ať tvé oko se dívá na dobré věci. Haleluja. A taky mě ukazoval Duch Svatý, pozor na to, na co my se díváme, co se děje i ve světě. I negativní věci, které se dějí. Negativní situace. Někteří křesťané se dívají na vraždy, že někdo někoho zabil, tam dokonce jedna sestra teďka sdílela, že zabil někoho vraždy. A říkám, o pane, my nemáme sdílet takové věci. Jo? Takže sdílí se různé negativní věci, my to ani nemáme sdílet, ani se na to dívat. Protože v nás je světlo a světlo nemá nic společného se tmou. My se nemáme na ty věci dívat. My se nemáme na ty věci soustředit. Dnes, když si zapneš právě a se na ně nedívám, chvála Bohu, že ne. To jsou samé negativní věci, co se děje, kdo koho zabil, kde co ukrad, kde koho podvedl, co se děje, tam jsou nepokoje, tam jsou demonstrace. Někteří křesťané to i dokonce rozebírají na Facebooku, jestli tam bylo 100 lidí, nebo bylo 200 lidí, jestli měli obušky, nebo neměli obušky, jestli ta policie prostě měla na to právo, nebo neměla, my se tím nemáme vůbec zabývat. Pokud něco takového slyšit, měl by se smodlit a dávat to pryč, ani se tím zabývat a už vůbec ne sdílet. Co má společného světlo s temnotou? Takže to je ono, zůstávat v tom světle, jo? Aleluja. Takže to je slovo pro nás. Od Boha. Já jsem se rozhodla, to je na vás, že nebudu negativní věci vůbec sdílet. A taky je nezdílím ty věci negativní. Pokud se podíváte na moji zeď, co to mám za zprávy? Hlavně Boží zprávy, jak se káže evangelium, nebo tam dávám Boží verše, dávám z Bible. Jo? Chci, aby to sloužilo na rozšíření evangelia. Amen. Takhle bychom to měli dělat všichni. Amen. Haleluja. Haleluja. Ježíš je pán. Amen. Amen. Děkuji ti, Duchu Boží. Já jsem řekla Duchu Svatému, ať si mluví, co chce. On ví, co potřebujeme vědět, co potřebujeme slyšet. Haleluja, takže já se mu dávám k dispozici. Haleluja. Vítám i vás na YouTube. Vás jsem ještě nepozdravila, Bůh vám že moc zamočený. Haleluja, stále vylepšuju nahrávání těch videí a omlouvám se vám, protože já na to nemám žádného technika. Já se za to modlím, takže nemám nahraný úplně celý ty kázání, ale pracuju na tom, abyste mohli i vy na YouTube prostě to Boží slovo slyšet, protože vím, že mě někteří říkáte, že to není ucelený, omlouvám se vám za to, ale věřím, že prostě Bůh dá, haleluja, že Bůh mě pomůže, že přijde čas a budete mít to i nahrané celé ty kázání, takže pokud máte možnost, a mluvím teďka k vám na YouTube, jste na Facebooku, raději sledujte prostě to vysílání na Facebooku, než prostě se to změní. Na adrese živá vysílání každý den pomlčka pastor svatá Verková. Takže můžete se dívat, nemusíte být mými přátelama, protože převážně lidi si myslí, že musíte být moji přátelé, abyste se dívali na živá vysílání. To není pravda. Stačí kliknout na to, že se vám to líbí, nastavit si upozornění, aby vám tam chodilo upozornění, že prostě je živé vysílání a to úplně stačí. A pak už vám to prostě bude chodit, to upozornění. Takže ještě jednou se vám omlouvám tady vám, který mě sledujete prostřednictvím YouTube, a že na tom pracuju a prostě
Budu se snažit, aby bylo to ucelené. Omlouvám se, že to máte na více části, protože mě to jde nahrávat pouze hodinový záznamy a já to mám třeba 3 hodiny, prostě nechávám to na Bohu. Takže proto to máte ve více části, ale děkuji vám za trpělivost, děkuji vám prostě za to, že jste ochotní to sledovat i tak, i když prostě to není ucelený ten záznam. Takže Bůh vám všem moc samozřejmě, děkuji vám, že mě sledujete, haleluja. A mějte požehnaný čas i vy, haleluja, haleluja, a každý, ať si to užívá v té Boží přítomnosti. Takže pojďme teďka Boha chválit a uctívat, amen, haleluja. Svatá krev, haleluja, amen, haleluja, Ježíš je Pán. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mě i tebe obmývá. Stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho říků. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho říků, svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých říchů bylo na tisíc, kdyby tvých říchů bylo ještě víc. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Amen. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mě i tebe obmývá. Stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho říků, svatá krev na kříži prolitá. Stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho říků, svatá krev na kříži prolitá. Amen, jeho svatá krev na kříži prolitá, stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho hříchů. Amen, haleluja. Budeme dál chválit a uctívat. Náš Pán je živ, náš Pán je živ. Haleluja. Tato chvála mě dnes teď chodí hodně. Dneska dost. Ježíš volá ovce ztracené. Volá Ježíš ovce ztracené. Volá i po dolinách. Volá Ježíš ovce ztracené. Po městech i po dědinách. A volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené, a jeho srdce zakrvácené. Tebe taky volá, volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené, a jeho srdce zakrvácené. Tebe taky volám,
tebe taky volá, tebe volá! Amen! Krev Ježíše Krista! Na vás a na toto vysílání. Volá Ježíš, ovce ztracené, pastvám zeleným je vodí. Volá Ježíš, ovce ztracené, tichým s nimi se brodí. Volá Ježíš, ovce ztracené, volá všechny utrmácené a jeho srdce zakrvácené. Tebe taky volá, tebe taky volá, já Ježíš, ovce ztracené, volá všechny utrmácené a jeho srdce zakrvácené. Tebe taky volám, tebe taky volám, vás taky volá na YouTube a na Facebooku, tebe volám. Volá Ježíš, ovce ztracené, přijďte, přijďte k Ježíši, který jste ztracení, přijďte k němu. Haleluja, dokud je čas, přijďte. Haleluja, on vás volá, přijď k Ježíši, přijď k němu pastýři, haleluja. Tebe volá, amen, haleluja, nás každého volá, Ježíš je Pán, amen. Víra v to jméno Ježíš minala vykoupení. Aleluja, víra v to jméno Ježíš. Na počátku bylo slovo. Ale byl poslán. Mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala vykoupení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. A všichni. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala vykoupení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala vykoupení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala vykoupení. Amen. Amen, haleluja, víra v to jméno. Aleluja, díky Otče. Díky Otče. Díky Otče. Že jsi nám zvel. Díky Otče, že jsi nám svého syna dal, že jsi ho poslal sem na zem k nám, že jsi ho poslal sem na zem k nám. Díky Otče, že jsi nám svého syna dal. Amen, aleluja. Že jsi ho poslal
Jsem krám, že si ho poslal. Jsem krám, díky otče, že si nám svého syna dal. Amen, haleluja. Díky otče, že si nám svého syna dal. Že nás pán Ježíš vykoupil. Díky otče, že se za Ježíš vykoupil, že si ho poslal, jsem na zem krám, díky otče, že se za Ježíš vykoupil, amen, aleluja, že si ho poslal, jsem na zem krám, díky otče, amen, že si Ježíš vykoupil. Pro ty z vás, kdo to nevidíte, hlavně na YouTube trávu jsem viděla a květiny, jak rozkvétají. Někdo chodil po té trávě a jak chodil, tak ty květiny rozkvétali. Amen, život! Znasení. A díky otče, že Ježíši je spasení. Ty ho poslal, jsem na zem krám, díky otče, že v Ježíši je spasení. Amen, aleluja! Že jsi ho poslal, jsem na zem krám, díky otče, že v Ježíši je spasení. Díky otče, že v Ježíši je spasení.